Ne, já mám třeba, i pro vystalo, že někde zapomněl, tak mám třeba výkony, že drobky. Na stávném přístavě, o 7 večera. Okay, mám to. Takže jsem to jenom dva dny. Říkám, já jsem to seriu, je to seriu.
Prečo by to sa povedal za odmračák, ako by to bylo? Ale skladný dôvod, jo? Čiže sa povedal odmračák, ako by tam ľudia... Potom, no. No, to je lepšie, ako by to Następny przystanek Opalska. Ale to je to, čo si to. Ale to je to, čo si to.